Je to rodinný film, určený nejmladším dětem z prvního stupně základních škol a je to příběh dobrodružný letní o klukovi, který proti své vůli tráví letní prázdniny na táboře uprostřed divočiny s dětma, které jsou sehraný a on vlastně zápasí sám se sebou a s tím, jako, jak se vyrovnat vůbec s tuhletou svojí novou zkušeností, kterou poprvé má. My jsme používali spoustu vlastně takových jako technik animačního filmu, animovaného filmu a potom samozřejmě digitální postprodukce, klasický, takže vlastně my jsme i používali takové jako polloutky udělané s přírodním, které jsme potom retušovali, dodělávali jsme jim různě očička, nožičky a vytvářeli vlastně ten jejich jako charakter, ale zároveň jsme se scenografkou Dagmar Urbánkou vlastně zvolili princip, že všechny ty bytosti vlastně budou vycházet z reálných přírodních přírodně, jako věcí, kterými jsme obklopený, takže pak, že to má, což já si myslím, že to má mít v podtextu nějakou jako lehce výchovnou rovinu. V tom našem filmu je to jako čistě o tom, o té přírodě, o tom, že je potřeba chránit ty základní věci, o tom, že jako voda, taková nejobyčejnější věc, jako může být pro děti opravdu tou královnou a je to něco, co jako má smysl chránit, jít za tím, bojovat, hledat nový přátelství. Jo. Takže to je pro mě taková jako věc, ale to se samozřejmě všechno v dětském filmu musí dít formou, která baví ty děti, která je pohltí, která vlastně jim ukáže nový kouzelný svět a díky tomu oni si potom se jako možná něco uvědomí a na přírodu kolem sebe se můžou třeba dívat trošku jinýma očima. Něco takového se vidí jenom ve filmu.